Byl tady ještě žádost o přihláška do diskuze od Dominika Jandla, ale k bodu 52, ale ten nebyl schválen. Pan Šindelář se hlásí. Já vědom si toho, pane hejtmane, že jsme se pokusili hned v úvodu zařadit na bod jednání tohoto zastupitelstva projednání odvolání náměstka hejtmana pro oblast školství, mládeže a tělovýchovy. Tento bod nebyl zařazen do programu Různé, přesto předkládám v rámci bodu Různé návrh usnesení, který předložím rovněž v písemné podobě. Usnesení návrh zní, odvolává se JUDr. Václav Sloup z pozice náměstka hejtmana, který plní zejména úkoly školství, mládeže a tělovýchovy a zabezpečuje úkoly vůči zřizovaným a zakládaným právnickým osobám pro danou oblast v rámci řídících kompetencí Rady kraje. Domnívám se, že návrh tohoto usnesení mohu v souladu s platným jednacím řádem krajského zastupitelstva předložit v rámci bodu Různé, i když tento bod nebyl jako bod samostatný zařazen na program jednání. Další do diskuze pan Balatka. Já jenom trošku přispí, možná navážu na to, co tady říkal pan Šindelář. Já jsem byl požádán jednou paní učitelkou ve výslužbě, abych tady přečetl následující dopis, nebo vzkaz, možná spíš než dopis, je to poměrně krátké, takže vážení zastupitele, vážení krajští zastupitele, na základě nominace ředitele obchodní akademie Karlovy Vary jsem byla navržena na ocenění mé dlouholeté práce ve školství Karlovarského kraje. Tohoto ocenění si hluboce vážím, ale po zralé úvaze je nemohu přijmout z rukou náměsta hejtmana pana Sloupa. S úctou Eva Slábová, učitelka obchodní akademie ve výslužbě. Já si myslím, že ty tlaky, které vlastně ze strany veřejnosti i odborné veřejnosti na odvolání pana Sloupa, řekl bych, jsou, tak já si myslím, že už po jeho poměrně krátké době, kdy teda vykonává funkci náměstka hejtmana pro školství, tak si myslím, že už jsou tady první i medializované problémy, které já vnímám jako velice citlivě. Už na posledním zastupitelstvu jsme tady mluvili o tom, jestli má nebo nemá náměstek hejtmana na školství vliv na to, jakým způsobem se například bude vyučovat třeba ten dějepis, jako o kterém si myslím, že asi možná bude těch debat hodně. A tady bych byl ujišťován paní Valientovou, nebo já jsem spíš reagoval na to, co tady ona říkala, že vlastně pan náměstek na školství má na starosti jídelnu, má na starosti prostě energii, aby bylo ve škole teplo, aby se svítilo, aby údržbář mohl vyměňovat žárovky a že to je víceméně všechno a o nic jiného se nestará. Máme za sebou první dva, řekl bych, takové šťouchy poměrně jasné, které nehovoří o tomto. Prvním, nebo hovoří o pravém opaku. Prvním z nich je setkání pana krajského radního Sloupa s řediteli středních škol. Já jsem o tomto, zaprvé toto setkání bylo medializováno a z tohoto setkání já mám i informace, řekl bych, které jsou poněkud odlišné od oficiálního zápisu, který z tohoto jednání byl. Údajně tam bylo těm ředitelům naznačováno anebo doporučováno určité chování a určité věci, které, když to řeknu velmi jednoduše, trošku připomínali retoriku, která tady byla před rokem 89 a vzhledem k tomu, jaká je situace ve školství a vzhledem k tomu, že se budou muset díky nedostatku dětí a peněz v krajském rozpočtu rušit střední školy, tak si myslím, že ten tlak je zcela jasný. A druhá věc, kterou jsem chtěl jsem se možná i pana Sloupa zeptat, jestli vidí teda jako, protože mluvím teď o zakázané vlastně přednášce na Chebské škole, nebo mělo to být vlastně více příce přednášek o politických vězních a o tom, co se dělo tady v této republice v 50. a 60. letech, tak by mě jenom zajímalo, jestli teda pokud tuto přednášku, která se zabývá tímto obdobím našich dějin, ke kterému se pan Sloup hrdě hlásí a které on považuje za jedno z nejlepších
které u nás v republice bylo, tak jestli tímto zákazem, jestli teda už se nebude učit ten dějepis, jako, nebo jestli budou nějaké změny v osnovách, jako, nebo jestli se bude snažit využít svého tlaku pro to, aby třeba političtí vězňové nemohli na školách říkat své zkušenosti s tím úžasným režimem, o kterém pan Sloup mluví a ke kterému se tak hrdě hlásí. Děkuji. Takže já bych předal za chvíli slovo panu Kotkovi a potom panu Borkovi a tím bych mu taky předal řízení té dnešního zastupitelstva, protože v půl na mě čeká pan Štrůdl a paní Veverková ohledně resocializace území a paní Veverková nemá jiný termín, takže jsem jí vyhověl i jako z toho pohledu, protože dojíždí z Prahy nebo z Ústí, takže se omluvím na tu chvíli, pak se vrátím samozřejmě a to setkání s těmi předsedy výboru a komisí bych si dovolil teda zrušit, protože na to ten časový prostor už není a dovolím si to potom svolat na někdy jindy, takže tím se omlouvám. Prosím, pan Kotek. Já bych dal přednost teďka, nebo zůstanu v pořadí, ale jestli přihlásil někdo z veřejnosti, mě by zajímal názor, jestli je přihlášen někdo už. Viděl jsem, že tam někdo nesl přihlášku. Je tady přihláška pana... Já si musím vzít brýle. Pana Dominika Jandla, takže má slovo, prosím. Už tak zůstanu v pořadí, tedy jenom umožním. Děkuji. Dobrý den, slyšíte mě? Pane hejtmane, vážená rado, ctění zastupitelé a paní zastupitelky, já jsem zde dnes, abych promluvil jménem naší iniciativy za odvolání pana Václava Sloupa z pozice náměstka pro školství. S těmi důvody, proč to požadujeme, jste se již určitě setkali v médiích, ostatně zaznělo to i dneska tady už v sále. My jsme teď v úterý předali petici za odvolání Václava Sloupa, pod kterou se připojilo asi 3000 občanů z Karlovarského kraje. Domníváme se, že ta občanská vlna, která se vzedmula, je na Karlovarský kraj nebývalá. A že ačkoliv ta petice nesplňuje zákonný rámec pro petici, tak by se jí zastupitelstvo, rada i pan Sloup měli zabývat. Dovolil bych se ještě uvést na pravou míru dvě nepřesnosti, které se pořád objevují v této záležitosti. Za prvé, my nespochybňujeme výsledek voleb. Najděte jedinou takovou citaci někoho z nás. Nenajdete. Za druhé, není to čistě populistický protikomunistický protest, jaký známe z ostatních krajů. Myslím si, že kdyby za komunistickou stranu byl na pozici náměstka pro školství slušný člověk, tak bychom ani necekli. Byť se nám ten výsledek voleb nemusí líbit. Ta věc není ani v osobní rovině. Nikdo z nás neměl nikdy s panem Sloupem žádný problém. Domnívám se, že bychom protestovali stejně proti jakékoliv osobě se stejnou minulostí nebo podobnou, kdyby se na tu pozici dostala. Pak bych chtěl ale na závěr, nebudu vás dlouho zdržovat, panu Sloupovi poděkovat, protože jsme si uvědomili, že vlastně díky jeho osobě, byť v tom negativním slova smyslu, se zaktivizovala občanská veřejnost, a to hlavně mladí lidé v generaci od 20 nebo i mladší do 25 let, což je na Karlovarský kraj a na naše město a všechny ostatní obce v tomto kraji naprosto nebývalá záležitost. A na závěr bych rád ještě odpověděl na reakce některých zastupitelů kraje, že jim máme nechat klid na práci nějakých 100 dní nebo 200 dní hájení. Ano, až bude v té pozici slušná osoba, my vám je dáme. Ale dokud tam bude pan Sloup, a to není nic v osobní rovině, tak vám ten klid nedáme. Takže prosím pan Borka a současně mu předávám řízení schůze. Ano. Děkuji. Je velice úsměvné a docela mě to pobavilo, když občansko-demokratická strana Ústy svého zástupce v zastupitelstvu. Já jsem přihlášen do diskuze. Pardon. Pane Kotek, promiňte. To nevadí. Mohu? Děkuji, já jsem dal přednost tady z veřejnosti, abych vyslechl i případně odtud hlas. Když
proběhly události z volby pana náměstka pro školství pana Sloupa, obrátili se na mě pedagogové, tak jsem nepětomým zvykem zvednul to téma občanské, s kterým jsem se identifikoval a vyvěsil jsem a zveřejnil jsem petici ve dvou formách. Jedné elektronické, kterou tady zmínil předřečník pan Jandl, že si je vědom nedostatků petice, že nemá náležitosti pro to, aby mohla být řádně projednávána. A právě proto jsem rovnou také tenkrát udělal petici v formátu listinném, aby měla náležitosti a mohla být projednávána. Takže já dneska, teď na jednání, bohužel pan hejtman úkrokem se vytratil z takto závažného tématu přijetí odpovědnosti, což je jeho škoda. Předávám tedy do rukou řídícího petici elektronickou a písemnou. Pod elektronickou peticí je podepsáno 1179 signatářů a ona listinná podoba má k tomu 143 signatářů. Tedy dohromady vám předkládám na podporu pedagogické iniciativy a studentské iniciativy, kterou jsem uvítal, že se zedmul někdo mezi lidmi k oné aktivitě, kterou také pan Jandl zmínil. Takže předávám 1322 podpisů k podpoře tohoto procesu. Ještě k tomu dám dovětek. Alternativa v podstatě učinila tři výzvy na to, aby se demokratické strany v zastupitelstvu domluvily a našli jinou formu koaliční v demokratickém spektru bez komunistů, bez komunistické strany. Bohužel média ji jenom zmíní, ale nikdy výzvu neprezentovali tak, jak je v jaké podobě. Tak jsme 21. ledna ji učinili a vyzvali jsme strany k jednání. Velice oceňuji posun od Občanské demokratické strany, která včera tedy až se rozhodla, nebo včera ventilovala tento posun a že je ochotná jednat o věci. Dostal jsem referenci také v podstatě podobnou ze strany TOP v tom, že by jednali za nějakých okolností o jiném sestavení rady a velmi intenzivně jsem se snažil jednat s hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst. S panem Horou, ten byl v nemocnici, tak jsem nemohl, takže jsem se snažil spojit s panem Blaškem a velmi intenzivně jsme se domlouvali schůzku, ale bohužel pro zaneprázdnění jsme k tomu nedošli. Takže můžeme v tom pokračovat a budu rád, pakliže demokratický trojblok, který má výhrady k alternativě, pakliže dojde k nějaké společné shodě, tak jsme deklarovali a deklarujeme i nadále, že podpoříme jakékoliv jiné řešení ve vedení Karlovarského kraje, když bude bez komunistů. Nemyslím si jako pan Jandl, že výměna slušného komunistu za neslušného komunistu, to ani není korektní vůči panovi Sloupovi a jsem minule na zastupitelstvu říkal, že to bude prezentováno jako štvanice na konkrétního člověka, že ho dohání minulost a že tento režim nový je vůči nim nedemokratický. Ne. Myslím si, že komunista nejde nahradit komunistou, prostě komunisté nemají právo, morální právo být ve vedení kraje, ve vedení samospráv, nikde v republice, v žádném kraji. Jejich 7% mandáty k tomu prostě neopravňuje. A je právě a jen na odpovědnosti a schopnosti demokratických stran, aby se domluvili a našli jiné koaliční řešení. Ten model nabízí dostatek jiných řešení, aby tak bylo učiněno. Takže předávám petici a děkuji. Tak, dámy a pánové, slyšeli jste demokrata Jirku Kotka, poslouchám ho už od roku 89 a myslím si, že se moc nezměnil, ani nevyspěl, prostě zůstal takový, jaký byl na střední škole nadál ve svém životě. Takže o tom já ctím demokracii samozřejmě, dávám, zásadně s ním nesouhlasím, ale přesto, ať mluví, co mu prostě na mysli vyvstane. Co se týká Občansko-demokratické strany, jak jsem říkal, pobavilo mě, že pan Šindelář, co by zástupce Občansko-demokratické strany, se obrací na odvolání pana Sloupa. Strana, která uspěla tak, jak uspěla, která stojí v žumpě,
to, co předvádí na celostátní úrovni i jinde, jste demokrati, že jo? Takže teď bude hájit něco, co je prakticky neobhajitelné. My ctíme výsledky, tak jako vy, výsledky demokratických voleb, přestože nesouhlasíme s některými věcmi, tak máme realistická řešení, která jdou, myslím si, i na ruku pravicovým stranám a jsme ochotni o dalších věcech jednat. Já bych tady mohl rozvádět některé věci týkající se učitelů, týkající se vzdělání, protože pokud se podíváme, tak to, co navrhl pan ministr školství v současné době, se vrací do doby, kde ty věci fungovaly a je to doba, která byla již před rokem 89. Prostě byly zbořeny některé věci, které teď se zbytečně budou velmi pracně a za velkých finančních prostředků znovu vracet tam, kam skutečně patří. Já bych ale chtěl navrhnout studentům, učitelům, my velice vnímáme to, co říkáte, i když nesouhlasíme s vašimi některými návrhy. Jsem pověřen od pana senátora Homolky, pana europoslance Kohlíčka i pana inženýra Hojdy, všichni za Komunistickou stranu Čech a Moravy, abych vám nabídl v setkání, kde si můžeme z očí do očí vysvětlit svoje postoje, můžeme pohovořit o práci komunistů a za nás, za zastupitele Karlovarského kraje, chci říct jedno, a i na městě, jsme vždycky respektovali výsledky voleb, ať to bylo, jak to bylo. Vždycky jsme snažili se ve své politice prostě vejít se svými náměty do programu anebo podporovat to, co nám přišlo, že je pro město prospěšné. Proto se domnívám, že máme právo, ne že nemáme, máme právo hájit výsledky voleb, máme právo hájit toho, co nám občané svěřili, a to je i posty krajských radních. Co se týká pana Sloupa, nechci tady zbytečně tříbit emoce, ale pan Sloup 24 let již pracoval jako civilní zaměstnanec, nedopustil se trestného činu a jestli někdo něco uznával, tak to bylo za prvé, byl zaměstnán a za druhé respektoval dobu, která byla. Byla to období studené války, existoval zákon na ochranu státní hranice a je třeba říct, že tam vždy byli lidi, kteří byli spíše než ve stranickým smíšením, tak spíše obhajovali a schránili stát, jak to zákon nařizoval. To je všechno, co bych vám chtěl říct. Nemyslím si, že by dnešní zasedání mělo mít gro k tomu, co se tady děje, ale přesto dál tedy budeme pokračovat v diskuzi. Další do diskuze. Se přihlásil pan Jakub Páník. Technická, pan Kotek. Jar Kotek, Kotek, ne Kutek, Kotek. Špatně slyšíte, to je jedno. No. Tak děkuji. Já dávám návrh na změnu řídícího, to je to schůze, protože není možné, abyste vy emotivně zaujatej tuto debatu řídil. Prosím o výměnu, je to můj návrh hlasování. Pane Kotek, ano. Máte návrh na někoho? Pana Navrátila, ten se projevil, jak jsem se s ním seznámil na jednáních, že to zvládne, že si s tím poradí. Děkuji. Tak tomu říkám teda hřebík do mé rakové politické. Dobře. Ne, takhle, teď věcně. Samozřejmě řídíme se tady nějakým jednacím řádem, to znamená, když není hejtman, tak schůzi řídí první náměstek hejtmana, což je pan Borka. On by se toho musel sám vzdát, jestli se teda nepletu, že to je podle jednacího řádu, on by se toho musel sám vzdát a já se rozhodně teda nehlásím o to, že bych řídil jednání, když tak bych to možná nechal nejstaršímu nebo něco podobného, opravdu.
bych se raději vyhnul. Tak toto samozřejmě je nová situace. Já přerušuji jednání zastupitelstva na 5 minut a prosím. Dobře, vyhovím tady. Dáme přestávku 10 minut a legislativně toto ošetříme. Sejdeme se ve 3:15. Vážení zastupitelé, přestávka skončila, budeme dál pokračovat v jednání. Zasedání podle na návrh pana Kotka bych chtěl sdělit, že zasedání řídí hejtman nebo jiný pověřený, jím pověřený člen zastupitelstva. Pan hejtman pověřil řízením mě, já se toto práva nezříkám, čili dál budu vést toto jednání. Je to v souladu s článkem 7, bod 1. Čili zahajuji přerušenou diskuzi k bodu různé. Do diskuze se přihlásil technická poznámka, pan Murčo. Dámy a pánové, skutečně jsem se hlásil s technickou poznámkou, protože vidíte, že se naše řady tenčí a hrozí, že by zastupitelstvo přestalo být usnášeníschopné, protože řada lidí signalizuje, že nutně odjet musí, ať už je to na zasedání jiného zastupitelstva nebo za pracovními povinnostmi. A v tom případě bychom se dostali do nehodné situace, že do 7 dnů by muselo být svoláno nové zastupitelstvo, ale pouze s tímto programem, takže by se mohlo stát, že bychom zde pouze na sebe hleděli. Navíc je to v době prázdnin dětí. Takže já si dovoluji dát návrh na ukončení diskuze, abychom se mohli věnovat návrhu na usnesení, který tady byl předložen. Děkuji. Ano, čili budeme o tomto návrhu hlasovat podle jednacího řádu. Žádám návrhovou komisi, aby přednesla návrh usnesení. Že návrh na usnesení od pana Murča je ukončení diskuze k tomuto bodu. Zahajuji hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Děkuji.
Návrh nebyl přijat, pro bylo 22, proti 11, zdrželo se 4, čili diskuse pokračuje dál. Do diskuse se přihlásil pan Jakub Páník. Děkuji za slovo, dobrý den, ještě jednou vážené dámy a pánové. Já počkám, až předsáli do diskuse. Prosím klid a pokračujte, pane zastupiteli. Já musím říct, že na jednu věc má kolega Kotek pravdu, a to je to, že pan magistr Borka měl být řádně přihlášen do diskuze k tak velkému diskuzemu příspěvku a že tu záležitost mohl řešit líp. Ale to nic nemění na tom, že máme nějaký jednací řád a ten je jasně daný. A teď k tomu, co jsem chtěl říct. Já jsem velice rád, že jsme tady od zástupců iniciativy slyšeli to, že se povedlo zaktivizovat mladé lidi mezi věkem 18 až 25 nebo 30, jak to přesně formuloval, že to je jenom dobře, protože jestli dál bude vypadat volební účast při volbách do kraje ve výši 30%, tak tím dál bude pokračovat některé věci, které se pak ty většině voličů, kteří ani nepřijdou k volbám, nemusí líbit. Protože volby nějak dopadly. Sice tam bylo 30% voličů, ale volby jednoznačně dopadly. A za sociální demokracii musím říct jednu věc a jsem rád, že pan Šindelář se tady zmínil, že máme všechno určené tím, jaké máme stranické knížky a že máme jasný směr a cíl. A já jsem rád, že máme jasný směr a cíl, ale nefunguje to tak, že kdo má oranžovou knížku, tak se chová jenom podle nějaké jasné linie. Ta diskuze tam probíhá a když budu srovnat takzvanou vládní politiku a krajskou politiku, tak v některých věcech musím říct, že na vládní úrovni barva knížky naprosto je v rozporu tím, z kterého regionu ty poslanci jsou. A to se nám ukázalo i v nedávné době. Takže já bych byl velmi opatrný na tom, co je a co určuje stranická knížka. Ale sociální demokracie po volbách, a byla za to kritizována médií i některou části veřejnosti, velmi dlouho vyjednávala o tom, jaká bude podoba krajské koalice a krajské vlády. Velmi dlouho. A myslím si, že všichni zúčastnění, kteří dneska nejsou ve vládní koalici na kraji, si jsou dobře vědomi toho, že sociální demokracie hledala řešení a možnosti. A že lidi, kteří sedí zrovna v této místnosti a nejsou dneska účastní vládní koalice, tak měli tolik jasně daných záležitostí, díky kterým jednoznačně od začátku torpedovali jakýkoliv jiný vznik koalice, než koalice sociální demokracie a komunistické strany. Sociální demokracie i ústy svého hejtmana i mými jednoznačně definovala záležitost, že pan Sloup má nějakou svoji minulost, ale ta minulost nemá nic společného s trestním činem. A jediná věc, kde dneska můžeme definovat, že sociální demokracie bude koaliční smlouvu takzvaně torpédovat nebo bude uvažovat o vypovězení, je to, kdyby ten dotyčný nepracoval ve svém úseku tak, jak aby pracoval pro rozvoj tohoto kraje. A jenom následné události a následný čas ukáže, nakolik je co pravda a co není. Já si vážím i toho, jakým způsobem kolega Šindelář a ODS dneska říká, pojďme něco složit, co nemá nic společného s KSČM. Je to dobře, ale já znovu opakuju, že to beru jako výkřik do tmy, protože za poslední 4 měsíce několikrát těmto pokusům došlo a vždycky tam byly tak dané zásadní podmínky, o kterých věděli, že sociální demokracie nikdy nemůže na ně přistoupit. A dneska máme jednoznačně vládní koalici, která respektuje zásadní většinu voličů v tomto kraji. Takže prosím, rozumím názorům, které tady sděluje veřejnost. Na druhou stranu, i tak, jak máme my definováno mezi touto veřejností, která takto aktivně bojuje proti panu náměstkovi Sloupovi, je mizivé procento, ale opravdu mizivé procento voličů sociální demokracie. A zatím naše odezva i z voličské základny sociální demokracie je taková, že tuto koalici i nadále podporujou. A to je pro nás ta alfa omega. Děkuju. Děkuji, pan kolega Šindelář. Tak já jsem moc rád. Pan Kotek. Technická, ano. Já jsem dával návrh na hlasování. O technické se musí hlasovat. Nemůžete jí přejít jak švehlovy lány. Já jsem dal návrh na výměnu
řídícího schůze. Pan hejtman tady není, takže nemůže nikoho jmenovat. Pak se zastupitelstvo může usnést a já jsem navrhl. Tady jde jen o to provést technicky tuto diskuzi do konce, jen tak, jak nám ukládá jednací řád. Není v tom problém. Pane, děkuji. Zastupiteli, kdyby to byla technická, tak rozhodně se o tom bude hlasovat, ale technická se dává ve dvou případech. Pokud by byl porušen zákon, nebo pokud byl porušen jednací řád. Ani v jednom případě to nebylo tak učiněno, nesplně to podmínky, čili hlasovat se o tom nemusí a nebude. Děkuji, pokračujeme dál v diskuzi. Pan Šindelář. Tak, děkuji. Já jsem chtěl poděkovat kolegovi Páníkovi z ČSSD, že tady zaznělo, že ČSSD nadále podporuje pana doktora Sloupa ve funkci náměstka hejtmana pro školství. Je to stanovisko ČSSD, teďka bych vám rád přečetl jiné stanovisko ČSSD, sice je to trošičku staršího data z roku 2003, ale je to z analýzy, kterou si nechala sociální demokracie zpracovat na téma Komunistická strana Čech a Moravy a jestli se s touto stranou dá spolupracovat nebo nedá. Závěry jsou velice rozsáhlé, já řeknu jenom ty stručně několik bodů. Analýza prokázala, že současná KSČM zůstává navzdory svým proklamacím nadále neostalinskou stranou a v tomto směru pokračovatelkou bývalé KSČ. Neostalinismus v KSČM čerpá svou životoschopnost ze dvou základních zdrojů. Za prvé z faktu, že drtivá většina členů strany pochází z bývalé KSČ a je dodnes hluboce indoktrinována její tehdejší neostalinistickou ideologií a politikou. A za druhé z neschopnosti vedoucích představitelů a teoretiků KSČM kriticky nahlédnout základní a metodologické slabiny marxistické ortodoxie. Já nebudu pokračovat dál, protože bychom se tady ocitli na úplně jiné platformě, na platformě nějakých politologů a filozofů. Já jsem moc rád, a říkám to s plnou vážností, že občanští demokraté na začátku nekývli nabídce ČSSD vstoupit do krajské vlády a udělat nějakou širokou koalici. Jsem moc rád, že jsme to neučinili, protože jsme mohli dát příležitost KSČM, aby ukázala, zda to s tou změnou, o kterou já ani jsem neslyšel, tak zdali s nějakou změnou přišla, zdali to s tou změnou myslí vážně. Namísto toho nám v podstatě odbor školství řídí absolvent Vysoké školy SNB a bývalý politruk. Namísto toho slyšíme z úst vrcholných představitelů Komunistické strany Čech a Moravy, že Palach byl snad účastníkem nějakého fanklubu této strany. Z úst pana Borky tady zaznělo, že listopadová sametová revoluce tak nebyla žádnou sametovou revolucí, ale v podstatě kapitalistickým převratem. A já bych mohl pokračovat nadále. Myslím si, že komunisté dostali příležitost, aby se ukázali, a oni se ukázali. Je to drahá zkušenost, je to ponaučení pro naše voliče, aby byli aktivní a k těm volbám chodili, ale nadále platí to, co jsem řekl na začátku. Máme nyní možnost to změnit. Nemůžeme se dívat do minula a říct, my jsme vám, milí občanští demokraté, my jsme vám, milí zástupci TOP 09 a dalších demokratických stran, tu nabídku učinili a vy jste ji tehdy před 4 měsíci odmítli. To jsem ještě o žádném doktoru Sloupovi nevěděl a netušil jsem, že bude zastávat takovou pozici, jakou zastává. Nyní všichni víme, v jaké době žijeme, víme, kdo je pan doktor Sloup zač, měl možnost na posledním zastupitelstvu se tady nám i představit, té možnosti úplně zcela efektivně nevyužil z mého pohledu. A žijeme teď, a teď tady platí ta nabídka, pojďme sestavit jinou vládu, jinou krajskou vládu bez účasti komunistů. Ta nabídka je seriózní, my myslíme vážně a je podpořená
aspoň to tady tak zaznělo, i zástupci ostatních demokratických stran. Pojďme se o tom bavit a mluvil-li jsem o těch čtenských průkazkách oranžových, tak to nemělo být nic handlivého, pokud to tak vyznělo, tak já se omlouvám. Já jsem taky zastáncem nějaké politické kultury a když je něco v rámci politické hierarchie dojednáno, tak by se to mělo držet. Ale pojďme jednou tuto ideologii opustit, pusťme do nějakých hlubokých kapes ty naše stranické knížky a zkusme přemýšlet s tím srdcem a tím rozumem a říct si, skutečně chceme mít komunisty v Radě Karlovarského kraje, když se tady rýsuje možnost, že by to šlo i bez nich. Děkuji za pozornost. Děkuji za vystoupení pana Šindeláře. Jenom poznámku, jestli bylo něco drahé, tak to nebyla zkušenost s KSČM po volbách, ale s Občanskou demokratickou stranou za dobu její vládnutí. A to se nám se sakramensky prodražilo. Tak prosím, další diskutující, pan Petr Zahradníček. Dobré odpoledne. Já si myslím, pane předsedající, že byste neměl si to, tyto poznámky si odpustte, asi nejsou, to není řízení schůze, tato poznámka vaše, to je úplně zbytečná. Zbytečně jitříte tady atmosféru v sále, ale zpět k tomu mému příspěvku. Já jsem už dopoledne při dnešním jednání, protože samozřejmě vnímám celý ten morální apel na odstoupení pana náměstka Sloupa, který je tady vystěžen na těch transparentech a který je podložen výzvama, kterou podepsalo tisíce lidí, tak ten morální apel je jednoznačný, ten vnímám. Ale kromě tohoto morálního apelu jsem dopoledne se ptal i na některé ty odborné věci. Ptal jsem se pana náměstka Sloupa, proč se vytváří nová koncepce školství, když dva roky tomu nazad, aby jsme tomu rozuměli, byla připravena koncepce. Máme analýzy, které tady jsou, prostě ty čísla tady na stole jsou a vy si necháváte dneska dělat čísla nová. Vy jste mi na to neodpověděl, vůbec nechápu, asi možná se v tom neorientujete. Další příklad jenom z toho odborného hlediska vašeho. Vy jste měli zasedání rady, teďko poslední v únoru a na tom jste v bodě 17 jednali o finanční podpoře pro získání odborné kvalifikace učitelů základních a středních škol v Karlovarském kraji. Myslíte, pane náměstku, že byste mi k tomu mohli říct pár vět, k tomu bodu, proč jste to tak rozhodl, nebo... Já se ptám proto, protože jste se rozhodli o tom přidělit dodatečně 250 tisíc, přidělili jste to deseti školám jste to přidělil, nebuďte nervózní, já se vás jenom slušně ptám. Já to v materiálu mám, proto se vás prosím, ptám. Prosím, pokračujte, pane Zahradníček. Proč se v případě těch deseti škol, kde je to na dovzdělávání nekvalifikovaných učitelů, prostě jste to rozdělil přesně komunistickým způsobem, deseti školám, každému 25 tisíc. Někde je to 6 učitelů, někde jsou to 3. V důvodové zprávě jsem se nedočetl, proč tomu tak je. Vy jste mi na tyhle ty odborné věci dopoledne neodpověděl, na tuhle tu další se vás ptám dál. A teď jenom závěrem taková poznámka. Mně přijde, že jste trošku opilí mocí. Kdybyste vy se snažili sklidnit situaci v kraji... Pane Zahradníček. Kdybyste se vy snažili sklidnit situaci v kraji, tak komunistická strana na post náměstka přeškolství jmenuje nestraníka. A sociální demokracie by to určitě podpořila. Berte to tak jako můj názor. Ano, děkujem za radu. Tak všechno, děkuji. Pan Horník, pane senátore, máte slovo. Já bych, pane náměstku, zmínil jednu věc. Vy jste tady řekl před chvílí, můžeme si pohovořit o práci komunistů. Víte, já jsem zažil ten rok před 89. a vy samozřejmě taky. Já o práci KSČM dneska nemám potřebu mluvit a mám dojem, že asi nikdo z mých kolegů. Nicméně na úrovni samozřejmě týkající se práce pro kraje, konstruktivní návrhu a podobně se rád zúčastním, což i v podstatě za naší skupinu dělám. Já bych ale tady chtěl poděkovat zejména mladým lidem.
protože oni tu dobu nezažili, když je tady vidíte, někteří z nich možná ještě nebyli ani na světě. A že oni zvedli ten prapor. A to je hrozně důležitý, protože naše společnost je uspaná. A tady v západních Čechách to platí snad trojnásobně. Tady jsme měli pevnou hráz socialismu. Tu, kterou pan Sloup tady bránil. Já jsem vyslechl zajímavý rozhovor tady venku, když při debatě s mladými pan Sloup řekl, občan mohl vycestovat, kdy chtěl. Nevím, kde žil. Možná pan Sloup přeskakoval hranici, ale fakt nevím. Ale tam na tu stranu to stoprocentně nešlo. Už tady je vidět, že pan Sloup je naprosto mimo a zřejmě se dostal do jiné doby a neví o tom. Takže pochopte potom mladí lidi, pochopte učitelé a doufám, že ti učitelé, kteří kritizují současnou krajskou vládu v čele s panem Sloupem na odboru školství nebo vedení Karlovarského krajského školství, že tito lidé nebudou žádným způsobem perzekuováni. My jsme tohle zažili, já doufám, že tomu tak nebude a budu první, pokud by k tomu mělo dojít, že budu zvedat ten prapor s těma mladýma, protože dneska aspoň nám ukázali, nám starším, tu cestu, kudy máme jít a zaplať pánbu za ně, že oni, ne že to zažili, ale že to nastudovali. Já jim děkuju. Děkuji. Pan Balatka, pane inženýre, máte slovo. Děkuju. Já bych tady možná jenom zareagoval tady na slova, která tady zazněla od pana Páníka, o tom, že ČSSD dlouho jednala o nekomunistickém řešení krajské vlády. Ono to bylo možná malinko jinak, abych jenom připomněl trošku to, co se odehrávalo vlastně po volbách. První, co bylo, tak hlavně tam byl soudní spor nebo soudní přezkoumávání výsledku voleb. To znamená, ten čas se nám poměrně natáhl a celý tento čas ČSSD využila k tomu, aby vyjednávala s KSČ, kde se to zaseklo, nebo s KSČM, pardon, mě se to trošku plete. Tak vyjednávala o tom s tím, že se zasekli na tom, kdo bude mít v radě většinu. Potom, řekl bych, byl takový týden, protože my jako alternativa jsme dali vlastně hned po volbách jako tu první výzvu, tak jsme se věnovali jiné než komunisticko-socialistické variantě řešení, ale trvalo to pouze týden a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo s klouzavým mandátem. Nechci to nějak rozporovat, jenom chci ty věci, aby dát do těch souvislostí. Každopádně velmi vítám to, co tady řekl pan Šindlář z ODS, že ODS konečně, řekl bych, se staví k té nekomunistické variantě vstřícně, protože dosud byla taková liknavá, takže já jsem velmi rád, že se nám to možná malinko pohne dobrým směrem a velmi to vítám. A pak ještě jednu záležitost, jenom zareaguji na to, co tady řekl pan Borka. Já vždycky, když to zazní, tak mě úplně prostě se mi zatmí před očima. A jedná se o to, že tady zase bylo opakováno, jako už po několikáté, že pan Sloup je vlastně bezúhonný člověk, který prostě nikdy nespáchal žádný trestný čin. Já když tohle to slyším, tak si vždycky vzpomenu na to, že podobnou argumentací se bránil v Norimberku obvinění nacističtí pohlaváři, že vlastně pouze plnili rozkazy a dodržovali zákony říše. Jako, tam to bylo v pořádku. Jako. Já to dávám do souvislosti k tomu, že si myslím, že snad všichni, kdo tady v tom sále jsou, tak snad si pro Boha myslíme, že není dobré střílet lidi na hranicích, které chtějí překročit hranice vlastní země, aby se dostali do demokratického zřízení. Tak to jenom tady k tomu. Děkuji. Ano, děkuji. Asi jste nebyl na vojně a nesloužil jste u bojového útvaru. Co vám můžu říct na to? Zopakuji to, že pan inženýr asi nebyl na vojně a nesloužil u bojového útvaru, protože tam byly jiné skutečně nařízení a zákony. Pane Páník, máte slovo. Děkuju. Každopádně se nám, přátelé, pardon, kolegové, stává z toho taková exhibice politické hodnoty morálky a toho, co je správně a co není správně. Já jenom na některé věci potřebuju zareagovat, protože se to tady dostává trošku do polohy. Za prvé, pan Páník nepodpořil pana náměstka Sloupa. Pan Páník podpořil jednoznačně současnou koaliční smlouvu mezi ČSSD a KSČM. Tečka. Přesně tím to začíná a tím to končí. To je jedna věc. Druhá věc je, není pravdou, že před 4 měsíce má co bylo, to bylo. Já vám jenom připomnu, pane Šindláře, asi před měsícem, když byla, myslím, že třetí výzva alternativy ohledně pojďte, uděláme
jinou krajskou vládu, tak vaše slova v médiích byla, no sice tam půjdu, ale nevím, co by to mohlo přinést nového, žádné nové věci tam nevidím, proč by to takhle nějak mělo být. Opakuju to, co zaznělo v médiích. Já jsem rád, že jste mi přečet, co sociální demokracie od roku 2003, nebo v roce 2003 nechala si zpracovat. Mimochodem, sociální demokracie si zatím stále stojí. A to tak je. Ten marazmus, jak to dopadlo v krajských volbách, může, bohužel, současná vládní koalice. A v krajích si tyto buňky stran, které ve vládní koalici jsou a bohužel na té krajské úrovni vesměs skončily v opozici, to je výsledek prostě vládní politiky. Výsledek toho, že KSČM vyhrála volby u nás i v Ústeckém kraji a tak velmi dopadla v ostatních krajích, je výsledek vládní politiky. Ale i výsledek toho, jakým způsobem sociální demokracie se dokázala před voličem prezentovat. To je bohužel taky smutná zkušenost. Ale zároveň musím za sociální demokracii říct, že tam, kde byla možnost vytvořit nekomunistické vládní koalice, tak vznikly. A to je taky fakt. Všechno. Děkuji. Děkuji panu Páníkovi. Přihlásil se pan Petr Kulhánek. Pane inženýre, máte slovo. Já si navážu na řadu předřečníků, protože bylo několikrát řečeno, neohlížejte se na minulost pana Sloupa, sledujte současnost a zejména to, co dělá. Já si myslím, že i za těch pár příkladů jsme se mohli jednoznačně přesvědčit, že tak, jak ani nevyužil možnost se obhájit, ani nevyužil možnost obhájit některé své kroky, ani nevyužil možnost využít, teda odpovědět na dotazy, odborné dotazy z jeho rezortu, které byly vzneseny. A navíc tady zaznělo, a já se s tím plně ztotožňuji, protože ty informace mám úplně stejné, z porady ředitelů středních škol, kdy jednoznačně to byla navozena atmosféra spíše nátlaku než čehokoliv jiného. Já si myslím, že člověk s elementárním zbytkem soudnosti by se vážně zamýšlel nad tím opravdu rezignovat a odejít. Alespoň s elementární... alespoň s elementárním projevem slušnosti. Já vás, pane Sloupe, prosím, abyste se nad touto myšlenkou zamysleli. Já myslím, že by se ulevilo úplně všem. I vám, i všem tady v sále, i všem v Karlovarském kraji. Děkuji. Děkuji, pane primátore. Do diskuze se ještě přihlásil pan Filip Harcer, jestli je tady. Filip Harcer. Prosím. Dámy a pánové, dobrý den, vážená krajská rado, krajští zastupitelé, abych se představil, jmenuji se Filip Harcer, jsem studentem Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a jsem jedním z mluvčích a administrátorů facebookové skupiny, jejíž název už tu padl. Abych navázal na vaše projevy, možná na demagogické projevy některých komunistických zastupitelů, což mi poměrně líto, protože to dokazuje kontinuitu a to, že komunistická strana pravděpodobně, aspoň v tomto kraji, se nedokáže odtrhnout od své minulosti. A pan Sloup, já jsem to původně nechtěl říkat, ale už dopoledne jsme se spolu bavili na chodbě, měl jsem tu, možná těžké říci pro mě čest, ale měl jsem tu příležitost se s ním bavit i ve zdejších kuloárech nebo chodbách. A řeknu vám na rovinu, že to, co jsem se slyšel, to, co jsem se dozvěděl, to, že má 4 vnoučata, nebo 5, pardon, jestli jsem se netrefil přesně, a to, že jim chce dávat za příklad svůj prospěch na Vysoké škole Sboru národní bezpečnosti, to, že si vzal naše placky na to, aby měl nějakou připomínku, ale hlavně to, co zmínil pan zastupitel senátor Horník, to, že pan Sloup popírá vůbec existenci obětí nezákonného a zločinného komunistického režimu, který tu panoval. Popírá to, a to si myslím si, že směřuji i k sociálním demokratům. To si myslím, že je apel i na vaše svědomí. Protože to je nejdůležitější, jak člověk, který popírá fakta, ale to není můj názor a víte to všichni moc dobře, že toto jsou fakta. Minimálně 347 lidí bylo zabito při pokusu překročit státní hranice Československé republiky. Pan Sloup tuto svoji službu vydává za vlasteneckou povinnost. Já jsem se zeptal, které země, protože mi nepřijde jako vlastenectví vraždit občany svého vlastního státu. To mi přijde jako vlastenská povinnost ke zcela jinému státu, více na východ.
Zároveň chtěl bych tedy osobně požádat pana Sloupa, tak jako říkal pan zastupitel primátor Kulhánek, aby uvědomil se svoji morální odpovědnost, protože kterou neprojevil v celém našem poněkud žoviálním rozhovoru, který ale vyzněl velice děsivě. Velice děsivě a já jsem komunistický režim nezažil, ale jsem zástupce vysokoškoláků a mladé generace a ta vás všechny v tomto sále sleduje. Tatu situaci tady včetně, pan Páník říkal, že nejsme potenciální voliči sociálních demokratů, ale my vaši stranu sledujeme. Děkuji vám. Děkuji. Do diskuze se ještě přihlásil pan magistr Jindřich Čermák. Máte slovo, prosím. Pardon, a to nejsem za iniciativu, ačkoliv s ní sympatizuji, já jsem tu jako občan Karlovarského kraje. A nebudu řešit komunistickou minulost pana Sloupa, podobnou věc řeší miliony našich spoluobčanů. Já to vezmu z jiného úhlu. A pokud si dobře vzpomínáte, před koncem minulého roku zejména hlasy sociálních demokratů a komunistů z poslanecké sněmovny se ozývaly proti jmenování Karolíny Pík ministryní obrany. Karolína Pík byla právnička, která se věnovala korupci. Pan Sloup je právník, který byl právníkem dopravního podniku Mariánských lázní. Pan Sloup je Karolínou Pík Karlovarského kraje. A věc druhá. Byl jsem 9 let členem České strany sociálně demokratické. Já apeluji na své bývalé, můžu si dovolit oslovení, přátelé ze sociální demokracie. Přátelé, uvědomte si, kdo je odvěkým prvotním nepřítelem sociální demokracie. Nejsou to pravicové strany, jsou to komunisté. Stejně tak komunisté vnímají sociální demokracii jako svého prvního a úhlavního nepřítele. Jim nejde o zlikvidování pravice, jim jde o zlikvidování sociální demokracie. Vy svým konáním dopomáháte k tomu, aby příští krajské volby tady ty komunisté vyhráli ne s rozdílem 3/10, ale s rozdílem 5-10%, protože levicový volič nebude volit stranu, která mimochodem v krajských volbách ztratila nejvíce procent i nejvíce absolutních hlasů oproti volbám 2006, nebyla to ODS, byly to sociální demokraté. A vy svým konáním dopomáháte k tomu, aby tady ty komunisté příště byli schopni vládnout bez vás. Děkuji. Tak, ještě tady byl přihlášen pan Jandl, bohužel už vyčerpal svoji možnost, protože pouze může jednou vystoupit, takže už ho nepovolám. Je tady ještě pan Šindelář přihlášen do diskuze, pan zastupitel, máte slovo. Tak já už velice stručně děkuji za ty proslovy, které tady zazněly ze strany těch různých nezávislých iniciativ. Díky za to. Máte velký dík nejenom můj, ale myslím si, že i ostatních kolegů z demokratických stran v našem zastupitelstvu. A velice stručně reakce na vyjádření pana Pánika. Ano, asi před měsícem jsem řekl novinářům, že si myslím, že ta snaha, která teďka tady je, a jejíž jsme svědci, tak nebude úspěšná. A projevy zastupitelů za KSČM, ale i za ČSSD během této debaty mi jaksi dávají za pravdu. Říkám to s plným vědomím, že za 10, možná za 15 minut se bude hlasovat o tom návrhu usnesení, ale já osobně si myslím, že ten návrh v tomto zastupitelstvu neprojde. Děkuji. Ano, věštíte, možná správně. Jdeme dál. Pan Kotek. Pane Broko, já se domnívám, že o návrhu o tom, jestli může nebo nemůže vystoupit pan Jandl, by měl hlasovat zastupitelstvo. Jestliže vyčerpal svůj jeden příspěvek, pak tedy zastupitelstvo může odhlasovat, jestli mu umožní vystoupit ještě jednou. Já si myslím, že tím, jak křečovitě moderujete tu schůzi, tak bohužel jenom potvrzujete ty negace, které tady zaznívají. Je to naprosto neliberální a nedemokratické, prostě to umožní. Tady je diskuze, je velmi emotivní, je zásadní, chápu, že je nepříjemná pro vás, který se to týká.
říká víc, ale prostě je korektní, aby proběhla. Ona určitě ta žluč, která vyplave, něco vyčistí a přispěje k nějakému řešení. Takže bych se v prvním tomto vstupu tedy v tom, že byste měl... Je to váš návrh na hlasování, jo? Že to je, že byste měl vy nechat jako řídící hlasovat o tom, jestli mu to zastupitelstvo umožní. Já nemusím, ale přesto mohu nechat hlasovat. Ano, děkuji, já tím reaguji tedy na tu aktuální situaci. Jinak ve svém expoze jsem chtěl také se zapojit a přispět do těch emocí, které té debaty, která tady čistí ovzduší. Vy jste říkal, tady jste vytýkal kolegovi Balatkovi, že patrně nebyl na vojně a nežil v tom režimu. V minulém režimu jsme se každý měl možnost nějakým způsobem dostat do konfrontace. Do konfrontace s tím režimem. Měli jsme možnost, někteří, mně se to podařilo, takže proto jsem dnes vyhraněný, že jsem měl v 82. 3. roce výslech ve Bartolomějské ulici na celý den a mohl jsem podepsat spolupráci a zmrvit si svůj charakter v tom ohledu, anebo to neudělat a vystoupit se dalšímu. Vystavil jsem se tomu dalšímu, vyhodili mě ze školy a dál jsem si žil. Šel jsem na vojnu, kterou se tady pan Sloup ohání, že plnil nějaké pokyny. Na vojnu jsem odcházel s tím, že nevystřelím. Když jsme měli přísahu, odmítl jsem skládat přísahu, že položím život za socialistickou republiku. Na té vojně byli i politruci, kteří se chovali slušně a ku podivu mě za to nikdo nezavřel, což se stávalo jiným kolegům, kteří třeba odmítli, tak se dostali do kriminálu za to, že odmítli přísahat věrnost socialistické vlasti a položit za ní život. Na vojně mě nechali a po celou dobu své vojenské služby jsem na žádnou střelnou zbraň vůbec nešáhl. Byl jsem konfrontován s důstojníkem, ale obhájil jsem si to a prošel jsem tou vojnou. Takže to byla otázka toho, jak jako člověk se vymezím a budu se chovat ve společnosti. Jestli mé morální zásady jsou silnější než ten váš bolševický drill, kterým jste nás drillovali. Vy se tady dovoláváte práva, které platí v této republice. Já si dovolím, otevřel jsem si znovu, už jsem to, o tom tady mluvil, zákon o protiprávnosti komunismu v naší republice. Říkali jsme si, že komunistická strana je přímou pokračovatelkou komunistické strany před tím, jak tady fungovala před rokem 89. Na vašem sjezdu v roce 80-90 jste neudělali nic jiného, nebo když se rozpadla republika, tak jste jenom vaší KSČ rozdělili na slovenskou a na KSČM. A jedete dál. Vy, většina z vás, jste staří, šediví, takže jste byli členy KSČ i před listopadem 89. A zákon říká přesně, komunistický režim a ti, kteří ho aktivně prosazovali, upíral občanům jakoukoliv možnost svobodného vyjádření, politické vůle, nutili skrývat své názory na situaci ve státě a společnosti a nutili je veřejně vyslovovat svůj souhlas i s tím, co považovali za lež nebo zločin. A to perzekucemi nebo hrozbou perzekucí vůči nim samotným, jejich rodinám a blízkým. Já se omlouvám, protože jsem opravdu zažil tím, že jsem se tím v té době zabýval, hodně lidských osudů, kterým vy jste zničili život. Celým rodinám lidi buďte pozavírali, postříleli, zemřeli v kriminálech, nebo nemohli vykonávat svoje profese, anebo jejich děti se nemohli dostat do škol. To poznamenalo velkou šířku mých známých, které jsem v republice měl díky sportu. To byl velmi rozvětvený okruh lidí. Zákon dá, tady říká, vymenovává, co jste všechno, vy, kteří jste spoluodpovědní za to, co se dělo, protože vy jste byli komunisté i před 89. rokem. Takže ten zákon v prvním paragrafu vám tady vyčítá právě řadu těch věcí. A druhý paragraf říká, že zejména tyto skutečnosti uvedené v paragrafu 1 odstavce tohoto zákona byl režim založený na komunistické ideologii, který rozhodoval o řízení státu, o osudech občanů Československa v dané době. Byl zločinný, nelegitimní a zavrženíhodný. Komunistická strana byla organizací zločinnou, zavrženíhodnou, obdobně jako další organizace založené na její ideologii, které ve své činnosti směřovaly k potlačování lidských práv a demokratického systému. To je v zákoně, který platí v této republice. A proto oporou v zákoně na vás apeluji, abyste se vzdali svých mocenských ambicí a deformovali životy
nové nastupující generace. Já do konce svého života, tak jak jsem v 89. začal, tak do posledního dechu budu proti vám vždycky aktivně vystupovat, tak jak pan Borka pochválil, že jsem mentálně nevyspěl od roku 89. Ano, v tomto ohledu nevyspěj do konce svého života. Děkuji. A apeluji. Apeluji opravdu na členy České strany sociálně demokratické, tak jak tady pan Čermák před chvílí velmi zřetelně a rozumně argumentoval, aby se zamysleli, protože ta odpovědnost za to, co se v tomto státě děje a dít bude, padá na vaše hlavy. A z těch vystoupení komunistů, která slyšíme, když tady pan Borka i řekl, že zachováme ty hodnoty před listopadem 89. To zaznělo dnes tady na fóru. Já se těším, až si to vystřihnu z toho záznamu. Prostě to tady ventilujete. No, to dobře. Je opravdu hrozné. Hlavně děkuji. Se podívejte, co říkal pan ministr. Jo? A dejte si to do nějaký do souvislostí. Pan Petr Šindelář. Pardon, pan Vastl. Já jsem chtěl připomenout to, co pan inženýr Kotek říkal z začátku, že pan Slob by se měl hlasovat, jestli může říct to podruhý, protože panu Hromuškovi jsme to dovolili asi na půl hodiny a teďko ty druhý, jako nejde přece, není to seriózní, že jo. Takže bych navrhl hlasování, aby mohl pokračovat znova. Nevím, jestli... Dobře. Pane doktore, nechávám hlasovat tedy. Návrhová komise, řekněte návrh na usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s vystoupením pana Jandla, je to návrh na usnesení, ano, čili připravte hlasování, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se. Návrh nebyl přijat, probylo 18, proti 5, zdrželo se 11. Pokračujeme dál. Pan Petr Navrátil, náměstek hejtmana. Já tady jenom zareaguju úplně krátce, myslím, že to bylo, nejsem si teď úplně jistý, ale vystoupení pana Balatky, který mluvil o tom, že by si komunisté měli zvolit nějakého nezávislého radního pro školství, nebyl. Pan Zahraniček, ale ve směru to bylo dobrým, omlouvám se. Já jenom tady upozorním, protože už jsem to zaznamenal několikrát i v médiích, na ustanovení zákona o krajích, paragraf 35, odstavec 2, písmeno N, kde je jasně napsáno pravomoci zastupitelstva a v pravomoci zastupitelstva je volit a odvolávat hejtmana, náměstka, v závorce náměstky a další členy rady z řad svých členů a odvolávat je z funkce. Tím chci říct, že náměstkem hejtmana, případně členem rady, může být pouze člen zastupitelstva, nemůže to být někdo zvenku. Myslím, že nestranný tady není žádný zastupitel, každý tady byl za nějakou stranu nebo hnutí nebo něco podobného, nicméně určitě to je možnost na nějaké další jednání koaliční, pokud některý ze zastupitelů má zájem o tuto práci a vstoupí do jednání s komunistickou stranou a se sociální demokracií jako v současné době s vládnoucími partnery, tak určitě se nebudeme bránit žádným diskuzím, i když takové ty emotivní zprávy o tom, že teda jsme jako připraveni k jednání, tak lze brát na nějakou váhu, ale budoucnost ještě určitě k jednání prostor poskytne. Děkuji. Děkuji panu náměstkovi. Přihlásil se ještě do diskuze pan Balatka. Já už jenom velmi krátce, já bych jenom tady navázal, co tady říkal pan Zahradníček, dneska už po druhé, ono už mu to možná po třetí trapné to opakovat, já jsem tady do dneška, pořád říkáte, že se vracíme k minulosti pana Sloupa, máte pravdu, ale my neslyšíme nic ani ze současné věci, jako nebo ze současnosti, prostě tady padají konkrétní dotazy prostě na vedení jeho rezortu a pan Sloup, já nevím, jestli to je ignorace, nebo jestli, já tomu nerozumím, prostě nereaguje a nic nám k tomu neříká a neodpověděl tady na otázky, které byly položeny. Tak já bych jen možná poprosil pana Sloupa, jestli by nám k tomu něco nemohl říct. Děkuji. Ano, děkuji, pane inženýre. Hlásí se ještě někdo do diskuse? Nikdo se nepřihlásil, diskusi končím. Prosím návrhovou komisi na přednesení návrhu na usnesení. Návrhová komise k bodu různé
dostala návrh na odvolání JUDr. Václava Sloupa, tak jak to nebudu to číst celé, čili prosím řídícího schůze, aby o tomto návrhu nechal hlasovat. Ano, návrh na usnesení. Vidíte, zahajuji hlasování k tomuto návrhu. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo je proti a zdržel se? Dámy a pánové, hlasovalo 15 pro, 8 proti, zdrželo se 11, návrh nebyl přijat. Tím byl vyčerpán program dnešního zastupitelstva. Děkuji vám za aktivní účast. Děkuji i osazenstvu na galerce za slušné chování a těším se na viděnou v měsíci dubnu. Děkuji.